Čau, vítejte pod Potítkem u podcastu Na potítku. Připravili Daniel Zezula a David Jirsa, který také pořad moderuje. Čau a vítejte pod Potítkem u dalšího dílu věnovaném Harry Potterovi. Jsme minule byli takový trošku zklamaní, že jsme to začali tak jako negativisticky tím, co se nám nelíbí na Harry Potterovi. Jako já vím, že většina videí YouTubeových je takových těch clickbaitových, jako co je špatně na tom filmu. My to takhle jsme to rozhodně nechtěli udělat, protože my oba máme Harry Pottera hrozně rádi, ale prostě to tak vyšlo. Takže dneska už se teda budeme věnovat tomu, co máme rádi na Harry Potterovi, co třeba aspoň podle mě jakožto literárního vědce Harry Pottera posouvá na úroveň vysoké literatury a nejenom četby pro děti. A spoustu dalších zajímavých věcí. Tak, využiju toho, že tady mám opět angličtináře Dana a zeptám se úplně, abych jenom rozjel rozhovor. No. Proč si myslíš, že Harry Potter se stal takovým fenoménem? Tuším, že nejprodávanější kniha po Bibli v dějinách knižní kultury. Aha. To nevím. Jo, víš třeba příběh ohledně vydání té knížky? No, já akorát vím, že tam měla nějaký problémy soudní s nějakých těch, že vykradla nějaký jiný knížky. Jo, ale tohle není vůbec pravda ve skutečnosti. Ne? To se jenom nějaká ženská pokusila přiživit na slávě Harryho Pottera. Jo. Tam šlo o to, že ona kdysi v 80. letech napsala knížku, kde se hlavní Larry Potter. Hrdina, no ani tak to nebylo, ona si to hodně přibarvila. Kde hlavní hrdina víceméně nosil brýle a měl rozčepířené vlasy. Aha. A to byla jediná podobnost s Harry Potterem. Dobře. A potom ty jména ona už si domýšlela. Aha. Takže tohle je vyloženě to. Ale já jsem měl na mysli to, že ona s tím prvním dílem Rowlingová obesílala asi 20 nakladatelství. Aha. A všichni poslali do háje s tím, že tohle dneska nikdo nebude číst. Aha. Což je strašně vtipný. No to jo. Jo, že prostě to trošku jako uráží můj jakoby stav. Teď nemyslím stav jako sociální pozice jako znalce literatury, když najednou vidím, že prostě znalce literatury v Anglii, že jim protekla mezi prsty nejprodávanější knížka všech dob, jo. Tak se občas stane, jo. Tak jsem četl rozhovor s tou redaktorkou z toho nakladatelství, který nakonec to přijalo, a ta říkala právě, že jako přesvědčili Dursleyovi. Aha. Ty postavy. Že se jako rozesmála na hlas u té věty, kde tam říká Petunie úplně na začátku, že se Dudley naučil dvě nový slova, že ne a ne. Aha. Takže tohle je taky docela zajímavý. Ale zpátky k tématu, jak je teda možný, že Harry Potter se stal takhle oblíbený? Jako asi první faktor je ten, že v současné době mezi mladýma čtenářima je fantasy asi nejpopulárnější žánr, ne? Já si myslím, že žánr určitě. Takže v první řadě žánr. A tady už můžeme teda rozvinout první moji poznámku, co se mi líbí na Harry Potterovi, je kombinování žánru. Protože třeba v první řadě je samozřejmě fantasy. Jasně, ale ve druhé řadě třeba trojka je úplně ukázková detektivka. Se všema znakama detektivky. Jako ty dobrý detektivky. Jako tady, když to přečteš, nečekáš, co se stane, ale potom, když to čteš zpětně, tak víš, že tam bylo dost indicí na to, abys to mohl jako rozluštit sám. Ano. Třeba Vista Hermiona, že, o které jsme se bavili. No. A třeba to, že tam je prostě dost indicí na to, aby ty jsi pochopil, že Lupin je vlkodlak. Že ty z toho můžeš vyčíst, že vždycky chybí, když je úplněk. Ty můžeš vidět, že on se nejvíc bojí měsíce, i když ona napíše, že to je křišťálová koule. No. A to neříká vypravěč. To si myslí Harry. No. Se bojí křišťálový koule. Nebo to dokonce řekne ta Lavandula Brownová, že by jí zajímalo, proč se Lupin bojí zrovna křišťálových koulí. No, někdo to tam říká. No. A to je zajímavý zase i v kontextu toho, že vlastně v tomhle díle se poprvé objevují ta Trelawneyová, jak se jmenuje, že ta věštkyně. A ty si to jako spojíš s tím, no samozřejmě. Teďka tady hlavní zápletka je, že Harry mu věštila učitelka věštění, že umře. A zároveň tam je zápletka, že tady je nějaký Lupin a tak si říkáš, OK, to bude nějak souviset. Ale ve skutečnosti ti jenom indikuje to, že on je vlkodlak. A samozřejmě symbolika jmen Lupin, že tam to křičí přímo, že jako vlk. No. Ještě, jak jsme mluvil o těch žánrech, tak já si myslím, že ten fikční svět, který ona vytvořila, tak je jako... Že to je tak populární, protože je relativně unikátní. Jakože ostatní fantasy tak se zabývají víc buď mytologickýma věcma, typ třeba Pána prstenu, že to má jako... Že mají stvořený úplně vlastní historii celého světa. No. Mm-hmm. A nebo potom jako fantasy ve smyslu, no je to fantasy, jako ty hrdinové, jako komiksový a takovýhle věci. A pak jsou knížky tohohle charakteru, že prostě jako je to kombinace něčeho, co by teoreticky bylo možné na tomhle světě.
že to nemá svůj vlastní vesmír. Ano, ano. Proto tohle existuje dokonce v teorii fikčních světů, protože jsou speciální pojmenování, jako druhy fikčních světů, tohle je jeden z nich, kde si tě prolíná svět skutečný se světem. Jo, tam se používá termín jakoby svět fantastický a svět jakoby fyzikálně možný a tak dál. A pak jsou tady ty světy, já se teďka nespomenu přesně, jaký se používá termín, ale kde se to prolíná. Jo. No, jako jeden případ třeba, abych se vrátil k literární vědě, tak je Čapková Šlépěje. Kde se prostě v naprosto racionálním světě ukáže jev, který tam nepatří. Jo, takže to jsou nějaký takový ty průniky těch různých světů. Proto to třeba baví jako mě, a ne, mě nebaví třeba Pán prstenů a tak, protože mě baví to, že je to vlastně teoreticky možný. Samozřejmě, jo, ale že to jako je zasazený do nějakého jako reálného světa, který znám. Tam už je právě zase otázka, jestli ten Pán prstenů nedává větší smysl v rámci těch pravidel toho fikčního světa. Určitě. Já myslím si, že Pán prstenů je rozhodně jako lepší dílo. No. Jo, to jako nepochybuju. Ale ten svět mě víc baví u té Rowlingové třeba. Ale zase na druhou stranu, opravně se pletu, ale jsou tam nějaký dobrý mudlové, nebo nějaký zajímavý mudlové, nebo nějaký dobře konající mudlové v tom světě. Mně přijde, tam jsou buď jenom jako dekorace, anebo jsou zlí. Ha, to je dobrá otázka. Nevím. Teďka mě nikdo nenapadá. Protože vem si, z toho původního jako mudlovského světa se nakonec ukáže dokonce, že i ta nějaká sousedka jejich vlastně, že je, jak je to česky, moták? Moták asi. No. A že vlastně jediný Dursleyovi jsou skuteční mudlové, který tam mají nějakou roli. Ano. To je všichni hrozný. Nemají asi roli, no. Jsou tam jenom jako kulisy. Napadá mě Hermioniny rodiče. No, tak ty tam vůbec nejsou. Tak oni se tam objeví párkrát, ale jako... Já myslím, že v knize ne. Jo. Jenom, že se o nich mluví. Ale... Ne, potkají se, ve dvojce se potkají v Krucáncích a Kaňourech. Pan Weasley je zve na panáka, aby mu vyprávěli o zástrčkách. Ano, ano. Pravda. No a ty tam taky nemají žádnou roli. A pak na začátku sedmičky, kdy Hermione ho pouští. No, tam je o nich jenom zmínka. No, takže asi ne. A ty Dursleyovi, ty mají roli, ty nejsou kulisy, no, ale zlou roli. No. I když myslím, že ten Dudley nakonec se tak nějak jako ukáže. No, já jsem dokonce četl nějakou teorii, že potom, co ho napadne ten Dementor, Moskomor, tak vlastně se zlomí. Protože Moskomor ti ukáže to nejhorší, co jsi prožil, a Dudley nejhorší, co prožil, to je to, co dělal. No a to je, jakože vlastně to vidí najednou, když ho napadne ten Moskomor, tak najednou to vidí z té pozice toho outsidera, jak on se chová a jak s ním je zacházeno, tak v té rodině a tak. A uvědomí si, jako, jak je vlastně špatný. To zajímavá teorie, nevím. No, těžko říct. To mi připomíná další mudlové, který jsou tam aspoň trošku jako zmíněny, jsou ty Dudleyho kamarádi, což jsou všechno taky strašně krysy, že jo? No jasně, tak ten Dudleyho gang. No, jaký ten Pierce, nebo jak se, to je jedno, no. No. Jo, takže vlastně tam nejsou ty mudlové, tam vlastně vůbec jako neexistují v tom světě. To je pravda. No. Takže tohle je taky docela zajímavý. A na druhou stranu asi jako je, tohle má určitě marketingový velký úspěch, že teďka všude prostě, že ty místa jsou občas umístěný do skutečného světa. Jo, tomu se říká, používá se příklad aktuální svět, to je to, v čem my skutečně žijeme. Aktuální svět, nebo taky žitý svět, to je jedno. Jo, takže třeba prostě to nádraží, jak se to jmenuje, King's Cross? No, takže jo, samozřejmě tam teďka je určitě nástupiště 9 a 3 čtvrtě, že jo? To nevím, jestli tam je, ale nádraží King's Cross je určitě. No, ale určitě tam bude někde nějaký plakátek, že jo, že tady je prostě. To možný. To jsem si naprosto jistý. No, a všechny místa, ve kterých se Harry ukáže jako v tom mudlovském světě, jsem si jistý, že tam jsou někde cedulky, že tady prostě byl Harry Potter. No, ale to není tak důležitý. No, takže tolik k tomu žánru. No, o čem jsem chtěl teda hlavně mluvit, v tom díle, co je dobrý na Harry Potterovi, i když to má své mouchy, je ten klasický postmoderní postup, totiž, že ona pomocí jmen jednak doplňuje charakter těch postav, ale jednak i předznamenává jejich osud. A teďka, jo, klasický pravidlo postmoderní literatury je to, že ho může číst rekreační čtenář a může úplně v klidu ignorovat všechny nenápadné odkazy na klasickou literaturu a potom to prostě čte jako fantazie nebo jako detektivku. A zároveň ten autor tam vsune do té druhé vrstvy takový všechny možný různý odkazy, který ti pomáhají doplňovat ten příběh. Jo. Říkám opět,
Nejlepší příklad postmoderny ve fantasy je samozřejmě Zaklínač. To je jedna velká aluze na něco, odkaz literární na něco jiného. Ale v Harry Potterovi to je spousta. Vlastně skoro všechny jména, paradoxně kromě jména Harry Potter, který asi nemá žádný význam, skoro všechny jména k něčemu odkazují. Já jsem si tady našel jen nějaký fakt nejzajímavější příklady. Třeba, pamatuješ si, jak se jmenovali ty bratři, teda bratr a sestra smrti jedi, co potom vyučili v sedmičce Bradavici. Kerovovi. A třeba ta holka, ta ženská, no. Se jmenovala Alecto. Jo. A Alecto je v řecké mytologii Furie, nebo Erinie, což je bohyně pomsty. Aha. Nebo třeba Alastor Moody, že víme všichni ten, jak se řekne česky? Pošuk. Bystrozor. Jo, Bystrozor. No to taky, Pošuk. Moody a Bystrozor. No. A on se jmenuje Alastor. A Alastor byl opět v řecké mytologii, jako byl lovec démonů. Mm-hmm. Božský nějaký ochránce lidí, a který lovil démony. Což opět jako krásný odkaz spojuje mytologie s tím skutečným světem. A nebo potom třeba i takový, je tady potom zajímavý, že občas ty postavy dostanou od narození jméno, který předznamenává něco, co se stane v jejich budoucnosti. Mm-hmm. Což na jednu stranu opět jakoby odporuje pravidlům fikčního světa. No jasně. Protože rodiče Alastora Moodyho asi nemohli vědět, že on bude Bystrozorem. Ano. Stejně tak Lupinovi rodiče nemohli vědět, přesně že se z něj stane Vlkodlak. Stejně tak Fenrir Greyback, že? Počkej, ale to je jeho příjmení, Lupin. No. Takže to on si nevybral. No tak to by si nevybral jim křesní, to by vybrali rodiče. No jasně, ale říkám, jako, že jeho rodiče nemohli vědět, že se stane Vlkodlakem, ale on se jmenuje příjmením Lupin, takže jeho rodiče se taky jmenovali Lupin. No to jo. Jo, ale abychom zůstali u Vlkodlaku, Fenrir Greyback, že? Nevím, jak se jmenuje český. Šedohřbet, to úplně, doslovně. Ano. Tak Fenrir opět v severské mytologii je vlastně stvůra vlčí, která bojuje s bohem Odinem. Mm-hmm. No, takže i tady to tak odpovídá. Jo, třeba i v takových fakt nenápadných detailech, Argus Filch, školník. Mm-hmm. Argus, opět řecká mytologie. To je pivo. To taky, ano. Lidl je levný, doufám, že nám zaplatí za reklamu. Jo, Argus je v řecké mytologii jako nějaký obr, vševidoucí obr, který má tisíce do očí. Mm-hmm. Což je přesně ten Filch, který prostě vidí všechno, co se děje v té škole a všude tam prolízá. A poslední třeba, co mě fakt zaujalo, tohle je otázka, myslím, že bys měl problém i fakt velký znalec Harryho Pottera. Pamatuješ si, jaký je křestní jméno Quirrella? Ha. Ha. Ne, ale bylo to tam. Je to Quirinus. Mm-hmm. A Quirinus, Janus Quirinus, je římský bůžek, strážci domu, který má dvě tváře, jednu vzadu, jednu vepředu. Aha. Jo. Takže takováhle spousta odkazů, potutelných odkazů na řeckou mytologii, je toho úplně plný Harry Potter. Mm. No. A zároveň, proč jsem o tom začal mluvit, jak i proto, že ono ti to dokáže dát i nějaký jakoby další možnosti interpretace toho díla. Jo, my vždycky musíme pracovat jenom s tím, co je v té knižce. Jo, že pak něco řekne Rowlingová, to už je jedno. Hmm. Pro nás hraje roli jenom ta knížka. A pamatuješ si ta věštkyně Trelawneyová? No. Ona se jmenuje křesním Sibylla. Mm-hmm. Což samozřejmě normálně Sibylla je postava z řecké mytologie, prostě věštkyně. Ale její babička se jmenuje Kassandra. Mm-hmm. Tušíš, kdo byla Kassandra v řecké mytologii? Mm-hmm. To byla vlastně princezna z Troji, která uměla věštit, ale jako trest boží spočíval v tom, že jí nikdo nevěřil. Takže ona třeba jakoby předpovídala, že ten trojský kůň, když ho tam vtáhnou, takže to bude znamenat zkázu Troji. Mm-hmm. Ale jako její osud, její prostě predestinace byla, že jí nikdo nebude věřit ty věštby. Mm-hmm. Takže ona zároveň trpěla tím, že znala pravdu, ale nemohla jí zabránit. Jo. A teďka, když si začneš přemýšlet na tou Trelawneyovou, spousta těch jejich věštby se vyplní. I ty, který jako neříká v delíriu, ale který jenom prostě hádá. No a ještě poslední fakt věc, abych zůstal u těch men. Tak třeba hrozně zajímavý, tady bys možná věděl, protože si vyznáš víc v počítačích i v Anglii. Ten Fénix se jmenuje... Fox. Fox. Máš ponětí, k čemu to odkazuje? Víš, kdo byl Guy Fawkes? Aha. Víš, kdo jsou Anonymous? Aha. A víš, jakou mají značku Anonymous? No masku. Tu masku. No, no. A kde myslíš, že se vzala ta maska? To je posmrtná maska, která byla odebraná chlapovi, který se jmenoval Guy Fawkes. Mm-hmm. A to byl terorista, křesťanský terorista, který vlastně z náboženských důvodů chtěl odpálit britský parlament, mm-hmm. ale nepovedlo se mu to. Takže on chtěl udělat ten výbuch toho ohně. Stejně jako Fénix prostě vybouchne v ohni, mm-hmm. to odkazuje ke Guy Fawkesovi. Aha, aha. Což je taky strašně zajímavý.
a zároveň jakoby Guy Fawkes, on je jako symbol neúspěchu. Mm-hmm. Takový ten fail guy. Mm-hmm. Tady je mimochodem hrozně zajímavá jako historie za těma Anonymous. Pokud vás to zajímá, můžete si o tom něco přečíst na Wikipedii. Jo, ale původně Guy Fawkes byl vlastně terorista v původním slova smyslu. Ale který selhal. A tady opět se jako nabízí interpretace toho, že jako Fawkes, jako oheň a výbuch, jasně tam je souvislost s Fénixem, ale mám tam hledat i nějaký selhání toho Fénixe. Jo, nebo něco takového. To taky je strašně zajímavý. Tak. Takže tohle je jenom pár věcí, pak samozřejmě co se týče těch kladů, samozřejmě můžeme tam jmenovat relativně propracovanou psychologii postav, samozřejmě Severus Snape. To je myslím asi nejlepší, se asi shodneme, že to je nejlepší charakter z Harryho Pottera. Ne? Asi jo. Jako rozhodně to je nejpropracovanější postava. Mě ještě baví dost, nebo všichni ti v Fénixově řádu mají docela jako zajímavý, si myslím, i pozadí. I Sirius nakonec, i jako ten jeho charakter, není třeba v tom filmu mě přijde, že je víc jako idealizovaný. V té knížce jako je víc... Tam je zahořklé hodně, no. V té knížce. No. No, to je taky zajímavý, no. Mimochodem, když už mluvíme o Deus Ex Machina v minulém díle, tak to zrcátko Siriovo to taky prostě... Tam bylo celou dobu jenom proto, aby ho pak v jednu chvíli mohlo zachránit. Ano, ano, ano. Ale to se nebudeme už tahat, no. Jo, tak a nakonec jsem chtěl ještě nadhodit pár témat, kde sám jako nevím a kde jsem si o tom chtěl s tebou promluvit. Mm-hmm. A souvisí to třeba i tady s tím Fénixovým řádem. Takže pojďme začít tím, vezmeme to na přeskáčku, je jedno, jak jsem si to napsal. Mm-hmm. Neviděná smrt Lupina a Tonksový. Co si myslíš o tom, že vlastně Lupina a Tonksová na závěr umřou, aniž bychom to viděli, že tam jsou prostě jenom jejich těla? Jak jsi na to reagoval? Jako dvě důležité postavy, Lupin je jedna z hlavních postav víceméně, a tam je prostě konstatovaný, že umře. No, já nevím, já si nespomínám, jak jsem na to reagoval prvně. Ale jako, jak si vysvětluješ jeho smrt? Jak si vysvětluješ? Vem si, že ty říkáš, že sedmičku si teďka už dlouho nečetl, já bohužel si tohle všechno pamatuju. Ona ho, Rowlingová, de facto odsoudí k smrti, ona mu nedá šanci přežít. Protože ho pošle, oni tam měli ty skupiny, kdo bude kam bojovat Hogwarts Last Stand, jak se to jmenuje česky, nějaký ten poslední odpor. Mm-hmm. Tak oni tam jako, a jedna skupina je krávě vložně jako zaútočí na ně, což je sebevražedný komando. A zároveň v té skupině je ještě Weasley, který už nemůže umřít. Protože už umřel jen Weasley a to Rowlingová nemůže udělat. Mm-hmm. A zároveň tam je Kingsley, který je jako asi nejmocnější žijící čaroděj, že jo, z těch dobrých. Mm-hmm. Takže tam je jasný, že Lupin musí umřít, protože sebevražedný komando nemůže přežít celý. A ty dva lidi nemůžou umřít. Aha. Ona ho vlastně, ona mu nedá šanci přežít a ještě neukáže jeho smrt. Takže u Lupina je jasný, že ona ho chtěla zabít a ani si s ním nedala moc práce. Ale proč myslíš, že Lupin musí umřít? Nevím, proč musí umřít. Já si myslím, že proto, že ty máš příběh, jak se jmenovali, Měsíčník, Tichošlápek, Červíček a... Dvanácterák. A já si myslím, že oni se tam nakonec musí všichni sejít. Jo. Že by prostě bylo, že by byla chyba ve vyznění toho příběhu. Jasně, Červíček vlastně taky zemře. Červíček zemře a vlastně umře i Snape, který je takový pátý do party. Snape byl takovej vlastně o generaci starší Draco Malfoy. Vlastně. Že takový ten vlastně trošku záporák, ale trošku i jasně. pozitivní postava. Mimochodem, jenom k tomu Malfoyovi zase ty jsi to nečet, nebo ty jsi to začal číst, to prokleté dítě, tam vlastně Malfoy s Harry mají normálně jako... Jako dospělácký vztah, jako normální. Jo, takhle, tam jsou už spolu v pohodě. No. Jak já mám v tom epilogu, v sedmičce, že tam jsou tak jako odměřeně chladný. Ale už to, oni totiž vlastně v tom prokletým dítěti, tak ty jejich synové, tak jsou vlastně kamarádi. To jsem ještě četl, a oni dva vlastně jako od jejich otcové, tak jako spolu normálně jako mluví, spolupracujou nějak. Ale spíš jako z pozice otců, který mají... Spíš jako z pozice otců, jako nejsou to přátelé. Jo, takhle, no jasně, no. No, dobře, no. Takže tohle je jako první věc. To mě trošku jako na tom mrzelo, že na jednu stranu jsem chápal, že on musí umřít, a na druhou stranu jsem si říkal, že by jako byl si zasloužil nějakou lepší smrt. Asi jo. Než prostě mimo obraz. Jako i Tonksová nakonec si myslím, že to neplatí jenom Lupinovi, ale i oni, protože ona hraje třeba docela velkou roli potom v šestce, že jo, protože ona vlastně je, dává pozor na Harryho, protože v tom v Prasinkách a vlastně kdykoliv se Harry mu cokoliv tam děje, tak Tonksová mu... Jo. Jako pravda je, Tonksová tam je spíš taková postava na obveselení, že nemá jako nějak... No v pětce.
no. V pětce, ale v šestce, kdy je zamilovaná do Lupina, tak tam hraje jako větší roli. A se pak ztrácí před očima vlastně, viď? No. To je pravda, no. A navíc ona je, že jo, sestřenice Siriuse, takže ta, ona tam je potom... Navíc Tonksová opět si myslím, že musela umřít proto, aby mohli za sebou jako nechat sirotka. Asi. A tím se začal opakovat ten příběh. Asi, já si myslím, no, že to, totiž to, to jsem ti chtěl na to říct, aby, aby jejich syn Ted tak, aby neměl rodiče. Ale... No, to je pravda. A zároveň mi tam jako bylo vidět, že ta alternativa. A jako rozpor s Harrym, kde ten Harry nemá rodiče, ale vychovávají ho ty strašní Dursleyovi, zatímco ten Ted, nebo jak se jmenuje? Ted, no. Ted, tak ten prostě je jakoby součást rodiny, že jo, a i když nemá rodiče, tak prostě se o ně starý s láskou. Což je něco, jak by to mohlo být, kdyby Sirius nebyl ve vězení a takhle, že jo. Já si myslím, že to je jako nějaká alternativní možnost. Jasně. A navíc, navíc Voldemort se nesnažil teda zabít. No. Kdyby Harry byl normální, normální sirotek, tak taky nemusí vyrůstat u těch, u Dursleyů. Jasně, no. A tak když jsme už načali tohle téma, co si myslíš o tom epilogu v sedmičce? Harry Potter po 20 letech. No, jako je to, myslím si, takhle. Jako nápad se mi to líbí, ale přijde mi špatně udělaný. Jo. Špatně provedený. V čem? Mně se na tom něco dost líbí, ale mluv. Mně se na tom líbí jako to, že to tam je, ale to, jak je to napsaný, že to vlastně v té jedné scéně jakoby je všecko jakoby rádo, nebo ne, jakože se snaží tam všecko vlastně pokrýt, všecko vysvětlit, tak ty dialogy a ten prostě, no, ta akce tam jako mě úplně přijde taková jako strojená. Jako, mně na tom přijde blbý to, že evidentně si myslím, že to vzniklo jenom proto, aby ona se chránila před nějakýma pokračováníma, který nenapíše ona sama. Mm-hmm. Aby tam prostě nemohlo být o rok později Lord Voldemort stál z mrtvých a blablabla. Což mě přijde hloupý. A zároveň se mi na tom líbí to, jo, mě vždycky, jak už jsem mluvil v minulém díle, mně se mi nelíbí, že Voldemort je prostě zlej a vlastně všichni ve Zmiozelu jsou prostě zlí. Snad s výjimkou teda Snape'a a Slughorna. Ten je český Křiklan. Křiklana. Ale na závěr, že on tam vlastně toho syna pojmenuje po Snape'ovi. No jasně. A říkám, že když přijde do Zmiozelu, tak to bude úplně jedno, protože se jmenuje po dvou největších ředitelích Bradavic nebo tak něco. No, no. Takže vlastně na závěr aspoň tím relativizuje Rowlingová to, co mě nejvíc vadilo. Totiž, že ona prostě všechny Zmiozely byly předurčený k tomu, aby byly zlí jenom proto, jak se narodili. A že tady tím to jako zrelativizuje. No, že si myslím, tak ona už tím Křiklanem to jako tak, protože vlastně do té doby, že to tak bylo, vždycky všichni Zmiozelové jsou špatní. No, přesně tak. A samozřejmě jediná výjimka byl Pettigrew, ne? To byl jedinej zlej z Nebelvíru. Nebo byl tam ještě někdo zlej z Nebelvíru? Asi, ne, nevím teď. Asi ne, viď. Pak mě zajímá, co si myslíš o... Teď se zase dostaneme trošku víc do literární vědy. Co si myslíš o tom prohlášení Rowlingový, že Brumbal je gay? Myslím si, že jako, nebo takhle, co si myslím o tom prohlášení? Co si myslíš o tom, jaký to má podle tebe vliv na tu knížku, když to čteš teďka znova? Žádný. Jako, to nemá absolutně žádný vliv na, na takhle. Možná, že pochopit jeho motivaci, proč, no ale to taky ne. Nehraje to žádnou roli. Přesně tak. Ale jako, já si nemyslím, že je špatně, že to Rowlingová jako potom řekla. Respektive, samozřejmě ta informace je naprosto irrelevantní, ale nevím, no co si ty myslíš? Mě to naštvalo, já samozřejmě jsem velice tolerantní vůči homosexuálům a všechno, a tady je jiný problém. Totiž v té knižce není jediná nápověda toho, že Brumbal měl být gay. No. Vůbec nic tomu nenasvědčuje. Jo. A teďka já nemám moc rád Milana Kunderu, ale on vždycky říká, když se ho ptají, jako aby vysvětlil něco ze svých románů, on říká, že nebude nic vysvětlovat, že dobrý spisovatel napsal román a tím to končí. Hmm. A v tom románu jsou všechny informace, které ty potřebuješ. Hmm. A ve chvíli, kdy Rowlingová jako řekne, že to je Brumbal je vlastně gay, tak ona už jenom zneužívá popularitu své knížky k tomu, aby dělal nějakou agitaci, řekněme, na podporu homosexuálů. Je což takhle. Na jednu stranu je fajn jako z nějakého sociálního občanského hlediska, ale z pohledu literárního vědce mě tohle nehorázně štve. Aha. No. Vidíš, mě to jako... Já jsem to zaregistroval, tu informaci, a řekl jsem si jako, OK, je mi to vlastně úplně jedno. Jako
mě nevadilo, že to jako řekla, protože to nic nemění. No, vůbec nic. Ale jako vem si... Tohle já teda neznám okolnosti, za jakých to řekla. Já jsem to jenom jako zaslech, jako že to řekla. Ale jestli to bylo na podporu něčeho, nebo ne, pokud nějaký příležitosti. Pokud vím, tak to byl prostě rozhovor, kde si ji ptali, proč se Brumbál nikdy neoženil, ale řekla, protože je gay, nebo tak. Aha. Jo, ale tohle už prostě jako vsouvání významu do toho, co tam jako nemá být. Jo, tohle přijde jako hloupý. Strašně. Jako na druhou stranu chápu, jo, že prostě Rowlingová najednou se dostala do pozice nějakého mluvčího, který jako může ovlivňovat názor lidí a jako je fajn, že třeba dělá tohle, ale proč by nemohla se zúčastnit nějakého Pride pochodu, nebo no, proč by nemohla napsat něco takového? Proč do toho tahá postavy svíčního světa? No jasně, no jasně. Že prostě u Brumbála fakt jako není jediný náznak toho, že on by měl být homosexuál. Ale to není důležitý. Jako. A není to důležitý. A opět, i kdyby byl, ona to dozví zpátky, ona by tam nemohla napsat, že no to je dětská knížka. No vlastně. Takže jako... Ta informace je naprosto irrelevantní. Ale zase na druhou stranu, pokud to bylo jako v rámci rozhovoru a ona jako ona věděla už nějakou dobu, od začátku třeba, nebo co já vím, že je gay, ale prostě se rozhodla, že to tam jako nedá a oni se jí potom zeptali a ona na to odpověděla jako podle toho, jak ona si to představovala, ten příběh, akorát se to tam prostě nedostalo, protože proč? Tak jako zase na druhou stranu... A tady už se dostáváme k mým oblíbeným tématu. No. Má cenu řešit autorský záměr. A já jsem na té straně barikády, která říká, že ne. No jistě. Že ve chvíli, kdy to dílo mluví samo za sebe. No jistě, to jo, to je jasný. No. Dílo mluví samo za sebe. Mějka strašně naštvalo, tyka už jdeme hodně out of topic, ale sleduješ příběh písně? Ne. A znáš Summer of 69? Ne. No to je jedno, tak to je prostě písnička taková stará. A prostě Summer of 69, tak já jsem si celou dobu myslel, že on prostě zpívají o létě roku 1969. No. A on tam potom, kdo to byl, Bryan Adams, tak on potom 20 let později řekl, no ale to bylo jako léto 69, jako ta sexuální poloha. A mě to úplně zničilo celou tu písničku. Aha. Kterou jsem prostě vnímal jako nějakou vzpomínku na to, jak byli mladí a zakládali tu garážovou kapelu. Aha. A on to prostě překlopil ve víceméně pornosong. A jenom protože on to řekl, jinak by tam nikdo nehledal v tom, jinak by si všichni mysleli, že to je prostě o léto 1969, jo. A tady to mě hrozně štve. Já si myslím, že spisovatelé měli mi zakázaný jako dodatečně se vyjadřovat ke svým knížkám. No, ale to je jedno. A poslední věc, kterou teda si proberem, protože už nám pomalu utíká čas. My jsme tady mluvili minule o tom, že ta kniha je, nebo ta série je trošku nekonzistentní v tom, že to začíná jako pohádková knížka a překlápí si to v knížku pro dospělý až skoro v horor. Co je podle tebe jako zlomový moment v celé té sérii, v té franchise o Harry Potterovi? Co je ten moment, kdy se to zlomí, kdy to přestane být pohádka? No já si myslím ve chvíli, kdy uteče Pettigrew. Ve chvíli, kdy se tam dostane vlastně, kdy on vlastně uteče pro to, aby znovu, do té doby Voldemort jako se snaží přežívat, ale vlastně nehraje tam jako zas takovou roli. Ale ve chvíli, kdy se Čeruček k němu vrátí, tak vlastně a dostává se ta postava Voldemorta do toho příběhu, tak to, a jako v podstatě asi v pětce nejvíc. Myslím si, že ta čtyřka ještě tak napomezí jako. Já si totiž myslím, jo, jako tam jde o to vidět i v pohádkách, i v dětských pohádkách se můžou dít špatné věci. No jasně. No jako je prostě to, že tamhle Quirrell má v hlavě Voldemorta a tak dál. Ale já si myslím, že i do tohle spadá i to, že ho prostě tam zradí nějaký kamarád. Ale jako pětka samozřejmě je hodně temná. Ale zlomový moment podle mě jsou dva. Nemůže se rozhodnout. Buď si myslím, že jsou to Moskomorové, když se poprvé objeví. Protože si myslím, že to té knižce najednou dává hodně hororový nádech. A tady zase mimochodem všechna čest Cuaronovi, nebo kdo to byl. Cuaron, no. Že v té trojce tam jako je fakt udělal brutální, že jo? Jo, jako ty filmy jsou výpravně naprosto geniální všechny. Jako. No a pak si samozřejmě myslím jako zásadní slom, že je smrt Digoryho. V tom, na že... Konci. Jo, vem si, Harryho rodiče umřou víceméně hrdinsky a je to jako součást příběhu. Tam to tam musí být, oběť rodičů, to je v pohádkách úplně normální. Umře tam ještě někdo mezi tím? Quirrell no, za na začátku čtyřky oni zavraždí toho Franka. Toho mudlu starýho. Toho starýho mudlu. Jo. Dobře. Ale ještě to je furt taková jako scénka. Ale máš pravdu, to už hodně předznamenává to, že prostě Voldemort zabíjí. Že mu je to jedno. Že jim to jedno. No. Že to je taková jako smrt zbytečná. A mě přijde u toho Digoryho, že tam je to zajímavý v tom, že to je postava, která vlastně celý čtvrtý díl
na těch 560 stránkách se furt jako buduje, že jo? Mm-hmm. Potkáš a nejdřív je Harry nesnáší a pak si uvědomíš, že je to vlastně dobrý kluk a pak najednou prostě umře. Jo. Bezdůvodně. Ano. Jako úplně zbytečně. A naprosto nehrdinsky. No. Že prostě to není, že by skočil do střely, aby zachránil Harryho nebo aby zachránil Changovou, ale on prostě jenom umře, protože je tam navíc. Hmm. Jo? A tady si myslím, že jako nastal zlom v Harry Potterovi, kde se to fakt jako překlopilo. A jak říkáš, potom ta pětka, že tam už to nebere servítky. No, jako tady tohle to je v podstatě spojený, že s tím, že Červíček pomůže vlastně Voldemortovi jako nabít tělo znova. No. Jo, že vlastně Voldemort znova může vlastně dělat to, co dělal. To jo, ale to je furt ještě hodně pohádkový motiv. Jakože černokněžník, který prostě pomocí služebníka získá tělo, to je klasická součást motivové pohádky. No, ale v tu chvíli se to začíná, to, co se tam děje v těch knížkách, tak začíná být jako temný. Mm. Znamená Mozkomorové, no tak Mozkomorové jsou předtím, a potom ta smrt zbytečná. No to jo, to máš pravdu určitě. Dobrý. No, jak jsem říkal, mohli bychom nad tím tady špekulovat hodiny a hodiny. Určitě existují stovky internetových stránek plných různých teorií a těch výkladů třeba těch men jako v souvislosti s antickou mytologií, ale myslím, že pro dnešek už toho necháme. A kdyby vás třeba zajímal nějaký aspekt Harryho Pottera, o kterém byste chtěli, abychom se ještě promluvili, tak to klidně můžeme udělat. Nebo pokud si myslíte, že jste sami velcí znalci Harryho Pottera a bydlíte v okolí Olomouce, můžete si s námi udělat podcast sami, stačí dát vědět. Takže se mějte, zase někdy příště na podcastu. Děkujem, čau. Pořad Na potítku můžete sledovat na YouTube a na Facebooku. Více o projektu také na webu www.napotitku.cz.